tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu Cena střední školy dostihového sportu a jezdectví. Rovina čtvrté kategorie na 1400 metrů odstartován. Po startu jde do vedení Adela a spolu s ní také z vnějšku rychle na nohou Lafranco. Na třetí pozici klasa Café, na čtvrté Monty Jackpot. Pan Jiří Michal dříve byl výtečný žokej, potom také trénoval a na čas se ztratil z českého dostihového prostředí. Často se s těmi zabýval. Co jste dělal? Tak pořád trénoval se nad Labem, co jich dělali, tam úplně byl špičkový ochranec, musím mít trenéra dobrat takhle, ta naše spolupráce trvala už 12 let, takže mě ustalení s těm pojednostem, pořád to pokračuju a to, že jsem začal tady vlastně, tak teď by se byl oslovený dvouma majitelem vlastně, abych se vzal a zkusil, že se ta spolupráce naše bude fungovat doma. Kterého svých svěřenců letos čekáte nejvíce, protože jenom ten materiál je tam dobrý? No, ten je velice dobrý ten materiál. Nejvíce, já myslím, že není stan zatím, ale teprve měsíc je poznávám ty koně. Tohle mi je lepší z těch stále. A vy se jste tedy spokojený s podmínkami, neustále se tam něco vylepšuje, ještě něco z vašeho pohledu, co by se dalo vylepšit? Tak vždycky něco vylepšovat, ale myslím si, že to je nejlepší daný místo v naší republice, tím, že je dobře položený, že tam je pískový podklad vlastně. A tím, že se rozvíjí vlastně, jsou tam závahy, oni zaplatí to i lepší šílený peníze, takže já si myslím, že bych lepší místo našel v naší republice. Montyček dostal do vedení z vnějšku a útočí klasa Café, brněnská vítězka z minulé soboty. Dále ještě Valmont se snaží přijít podél bariéry a vedle něj pak z vnějšku Adela a Lav. Je to hodně vyrovnaný dostih 100 metrů do cíle. Klasa Café se teď dostává na úroveň Montyčeka, klasa Café, Montyček a z vnějšku ještě silný finish Lava. Posledních 50 metrů do cíle bude to Montyček nebo klasa Café. Montyček těsně před klasa Café, třetí Lav. Vítáme pana Františka Mítka, trenérskou legendu především. Dnes byly odběhnuty kobylky, to znamená jarní cena Klisen. Vy jste byl specialistou na Klisny, jak se vám ten dostih dnes líbil a na kterou ze svých svěřenků třeba rád vzpomínáte? No tak ten dostih byl celkem slušný, na celý paleto. Nidarou jsem tak trochu počítal, no, ty vedezce schyběl asi dostih. Ale velmi dobře, ale co mě překvapilo, že ty kobyly, tak ona byla dlouhá zima, musím teda krásně vysvětlit, že ty kobyly nebyly vylínalý některé. No, takovým připravení to bylo dobře. A na kobyly, no tak na tu první, Fletchere to, že? Příjemné překvapení. Jaký je váš současný vztah do stěhové stáji Pegas? Vybíral jste jim koně, pomáhal jste s tréninkem, figuroval jste tam jako trenér? No, tak to spíš vybíral Roman s majitelem si, ale tak jezdil jsem tam s Romanem, Romanovi jsem pomáhal, no. A doufám, že se jim daří, no. Tak tuhle na nadaňču cizně Nidara, to se kupoval zase přes Pavla. Ale tak jsem rád, že tam těch dobrých chovných kobyl má už možná se mu to ani nevejde do té jeho stáje. To je slušný základ. A čím se zabýváte ve volných chvílích? Je, já jsem v důchodu a já volných chvíl moc nemám. Jezdím, vozím nějaký koně do Francie, Pavlovi, že jo, a s Romanem jezdím. On má tu svůj klientelu na fyzioterapii a zuby, tak jezdíme po vlastních českých. Když jede někam na Moravu na 3-4 dny, tak jsem taková podržtaška. Točím volantem a leštím nástroje po výkonu a tak dále. Ale je to zajímavé, podívám se po těch jízdárnách, což jsem dříve. Dobrý den. Což jsem dříve vůbec nemohl, jo, přírosti zjistili, že mě běhali koni, to vůbec neměl šanc to sledovat a no, někdy se, když vyjde čas, tak se zajdu podívat za tou Elišku, za tou vnučku, skáče parkoury, byli tady, se to trošku dalo. Máte z ní radost, předpokládám. Je, určitě, ani mě ten dostihový, teda ten sport vůbec jezdecký, se rozšířil o tohle toho. V tomto okamžiku byl pátý hlavní dostih dnešního programu 65. jarní cena Klisena Lavy s rovina kategorie Listet na 1600 metrů odstartován. Rabit, Široko, Sapsiri a Nidara se ujímají vedoucích pozic. Na čtvrté pak následuje Berjaska, za ní pátá na bariéře Zoraya Luna. Na šesté zahájila dostih Purple Rose, za ní je tam potom Briana a společně
s těmito dvěma také Darat Al-Ayam a Kobe Znějšku. Klisny po prvních 400 metrů. Tempo diktuje Rabit Široko společně se Subsidy, za nimi na třetí pozici teď Nidara. Celkem pro mě pohodový, de facto jsem si seděl u Martina, cval jsem si do prostoru, aby jsem se vynul všem kolizím a Kobelka si to de facto vzala sama a bohodným srdcem to dotáhlažu. Memoriál Rudolfa Nilovce je v Itálii. Dají se tyto klisny srovnat výkonnostně, projevem, jaké jsou nejší? Ani moc ne, jako klisna Nidara je celkem pohodová Kobelka, která si myslím, že potvrdí třídu i dokola, když to Literale je opravdu taky velmi kvalitní klisna, ale spíš na kratší tratě si myslím, že to optimum u ní bude 1400 metrů, když teda Bratislava vyhrá 17, ale tu Bratislavu moc neberu, protože to jsou prostě je to menší závodiště, tam se ta distanc zkracuje, ale nicméně třídově jsou obě dvě skvělé. V letošní sezóně jste přesídlil do Krapčic, jak jste tam spokojený aktuálně? Jo, tak máme dobrý kolektiv, s Radkem nemůže být lepší člověk do práce, jak je Radek Koplík, takže máme pohodový tým a zatím si to užívám. Nidara a Beriaska na posledních metrech dostihu. Nidara se ubrání, Beriaska bude druhá. Nidara je vítězkou, Beriaska druhá a třetí. Darat Al-Ayam, čtvrtá Subsidy a pátá Kobe. Don't